Já jsem Maki a vítám se další Robloxu tady s Vandou. Čau. Opřímně teďka nevím, kterýho tam dám, až Venda bude říkat čau. Dneska tady máme escape, kdy budeme utíkat, ani vlastně nevím od koho a od čeho, jo. Máme tady strašně divný dvě postavy a nevím, která nás bude víc nahánět nebo děsit, protože opřímně mě to přijde dost děsivý. Já mám takový dojem, že budem zdrhat od toho velkýho týpka, který má v sobě ty cukrátka, jo. Ty cukrátka, máš taky... První osobu. Ano, máme první osobu. No, já jsem si to tam nevypl, ty jsi to tam taky měla možnost si to vypnout a bohužel budem to mít z první osoby po dlouhý době. Tak to je, čum to tak, ježiš, to má být jako kamera, oh, ono se to na vás dívá, čum. Ukáž, ježiš, a jo. To je divný. To teda, a nahoře, všimni se toho týpka tam nahoře v tom koši, nebo co to je? Na vidíš toho ho? Nahoře. No. No vždyť o tom se bavím, že to na tebe čumí. Aha, já myslel tady tu kameru, je to oko z toho medvěda, sorry. Ne, to se nehejbe, to jenom to by připadá, že se hejbe, to se nehejbe. Ale jo, máme tady teda cukrátka, sem už nejdu, jdeme dál. Otevřeli jsme tady dveře, tamhle jsou spajky, trošku to vypadá, jak by se měly spouštět dolů, ale očividně ne. Doufej, je. Dál. Lízátka. Ježiš, to je hustý, já moc teda lízátka upřímně moc jako ráda nemám, nebo nejsem jako panda lízátek, takže jako to je takový, čekoláda, to se mi líbá, ups. Maki, huh? Pojď se doprava se pojď. Doleva, myslíš už u mě, týpek no, tam je jak zahrabanej. No a on kouká po nás, má se, otáčí se za tebou. A jo, ježiš, to je taky divný. Divný, co tohle? Jo, to jsou takový ty cukry na těch párátkách. To vůbec neznám. To neznáš, to nevadíš. Oh, ziplina. Ježiš, to je hustý, ale radši skoč. Dobrý. Jo, se skočil se ty bogo, jak je to z té první osoby, tak vždycky nevím, kde Venda je. No, je to takový hrozně divný. Co? Spadli jsme dolů, jo, abys pochopil, spadli jsme dolů. Kvělý. A někdo se tady směje strašně moc. Kdo a má je? V ruce červený lízátko. A ty že se zvedne. Jo, ne! Zvedne se. Počkej. Já jsem se tam zasekla po tu kouli. Neměli jsme vzít ten modrý klíč? Jo, měli. Sakra, já ho nemám. Já jsem si odemknul. Dobrý. Dobrý, udělala jsem jenom, čekala jsem, že něco víc na vás vybavne, jenom se ti přiblíží kamera. Dobrý, vezmeme teďka teda ten klíč. Brečí, když otevřeš, nebo něco takovýho. Ne, on si sedne a čumí. A jo, a líže lízátko. Škoda, vlastně je, zase jsme spadli dolů. Dobře, škoda, že nebrečel, to by bylo ještě jako víc asi epické, ale nevadí, tady máme nějaký... No pozor, koukej na ty koleje, potom něco projede. No projede tam něco, to je pravda. Nevím, ten běž, nemůžem sebou procházet, jo, takže dí. Ne? Ne, nemůžem sebou procházet, málem jsem spadla na týhle tý divný červený rouře. Vidíš ho? Otevři dveře. Jo, jo, máme tam, jo, tamhle si jdem pro zase bazuku. Počkat, to už je jako boss fight? Ne, to mi neřekli, že to je tak král. Ne! Vždyť tam ani pomalu nedo... Co to po nás střílí, bože, my pojím s tími mentosky, ne? Jo, vypadá to tak. Kámo, Alex. OK, tak taky jsi měla ten štít? Já jsem nezumřela. Já ale právě dobrý, taky, no. Furt máš to, ale ty jako, jak člověk má jí před ním utýt, když on je strašně, ježišmarja, co to je? Tak ty jsem nevěděl. Je mrtvej. Já teda ještě ne, doufám, že mě nezabije. Ježišmarja, co to je? Jo, teďka ho zabiju. Dobrý, spadnul a... Jo. Podla sežrala. Dobrý, ne, my jsme se jenom měli dostat asi find the leader. Měli jsme se jenom dostat dál, já to teda sundám tu bazuku. Jo, a jinak my jsme prosím tě měli bazuku, která střílela burita, prosím, jo? Jo, tady můžeme respawn. Burita? Jo, ona se fakt jmenovala, že burrito launcher. Ale nebylo to jako burrito. To bylo no, spíš... No, vlastně. Jak houska. Ne, vypadalo to jako... Jako mentosky to fakt vypadalo, jako ven na řeku. Dobrý, tady vylezem teda... Musíš se nechat, že tato textura toho je... Tak vypadá mega dobře, nebo tak tam hodně se mi líbí, že to je takový zajímavý, že to není nic dřevěnýho, železnýho tak a vypadalo to prostě zajímavé, jak to je takový to. Papej, Maki, papej. Jo, to máme jí. Dobře. To bylo celkem dobrý, to se musí nechat. Jo, tady máme teda zase... Ježiš, a on tam zase ten týpek tam. A schoval se.
Tak kdyby byl, kdyby se nás leknul nebo něco takového, tady vyskočíme dolů, dobrý. Jak kdyby nás sledoval, já nevím. To je taky pravda, že vlastně my jsme mu tam utekli a dál nás sleduje. Maky mě vyšťouchla ven. Jo, no já ti říkám, prostě nejde se to procházet. To je špatný. Tady platíme nahoru, dobře, tak ne, až tak nahoru ne, ale to nevadí. Já jsem tam, ty, to je tak chaotický, jak to člověk hraje v té první osobě. Pokud to budete hrát, to už si můžete zahrát a tak si to nedávíte v té první osobě. Je to takový, no divný, jako myslím si, že to nepříjemný. Člověk, no, že asi to upřímně tolik neužívám, jako když by to hrála ve třetí. My jsme teda v nějakém světě totálně. To jsou, no, Candyland nějaký a to jsou závody, ale ty třetím. Závody. Tak paráda. Jedem! Ježiši, no tak to se tak divně ovládá. Jako musí se nechat, že zatáčení je velice dobré. Jo to jo, ale hlavně musíš být první, to jsem chtěl říct. Machy máš, že jsi spadla. To bych nesměla spadnout, jo. Tak ještě jednou. Bože. Pokus číslo 2, po případě pokus číslo 3 budem. Ale už jsme si to trošku mošáli, jo, takže si všimněte, že už, dobře, tak už je to sral. Že nebyla si podle mě hop, že, jak to říct, přejdeme až kdy budeme úplně na konci. Že to nebude jako hned teď, ale až bude... Já jsem byl teda celou dobu před ním. Já jsem zdala spadla. Maky! Jo, tak není to moje slná stránka. Možná proto asi nejezdím závody žádný. Jo. A máš strašně zajímavou hudbu. Jo, to má. Už jsem ho předehnala. Tak už zase ne. Už jsem ho předehnala zase. A on je i rychlejší tak či tak? O trošku. Tamhle doleva musím. Jo, vy to můžete ovládat jak klávesnicema, tak i jasný. Prostě ten poslední zrychlovač, on neto neprojel. Takže vlastně bylo cíleně to, že on stejně prohraje. No nic, jdeme dál. Tak, super. Osoba. Máme tady výtah. Výtahy máme rádi. Výtah to nebylo, ale totálně my jsme si rozlámali nohy, ježišmarja. Zase tu ten týpek. Veverka. Týpek zase tam, a on nám něco říká, ale my to nečtem. Prejže, proč tu není žádný candy? To je smůla. Jinak máme tady fakt divný jako lepky s těma zubama, to je tak. Je to fakt divné. Ano. Já jsem si nevšimla, že nahoře něco padá, takže to vlastně napadlo mě, teda spíš mě to rozpíchalo. Dobře, tady byly pavučiny. Jo, ale ty pavučiny vám nic neudělaly, sakra. Buď ráda, ne? Jo, čekala bych, já nevím, že se tam třeba chytíte trošku a trošku vám to bude trvat díl nebo něco takového, ale očividně ne. Tady máme takový divný, nevím co, a tady Ježišmarja, on fluše kouly. Dobře, k jiný barvy vždycky. Benda to měl fakt offous, já možná radši jdu na druhou stranu, sice, ne, to by se nestihlo. Utíkáme, ježišmarja. Vypadá to, že každý to má úplně totálně jinak. Jo, to vůbec nevadí. Počkej, proč tady máme zase, asi boss fight budeme mít, jo. Máme další boss fight a já nevím odkud. Ježiš, on je nade mnou. To nebylo, ale teďka po nás jde ten kluk. Aha. Počkej, kde je? Nad tebou. Ježiš, a jo, on se tady jednou spadnul. On se portuň. Ty bohu, tak to bylo. Jako pavou? To bylo zákeřný. Jo, už ho mám. Ono, jako zase to, on byl v jeho hlavě nahoře je. Ten dobře, kluk. Dobře, já jsem umřel. To nevadí. Ježiš, jak to že znova? Ježiš. Už ho porazila? Ježiš, jo, ale znova ještě. Co? Ty vego, tak tohle celkem dlouhý fight. Ježišmarja, zase se to portuje, kde to? Dobrý, ceku. Ježiš, tady musíte dneska, ty bogu, já zase chcípnu. Ne zase, ale chápeme se. Fakt? Dobrý, mám to, ale stále se, už se rozbil, takže dvakrát fight s ním musíš vyhrát. Dobře, já furt nejstřím jak magor. Vidím, jak tady celá venda. Mama! Dáme to pryč. Je škoda, že to tam nevidíte, jakoby těch ostatních, jak oni tam prostě střílej, jo, vem, tam stále je, super. Zatím poprvý nebo po druhý? Už po druhý. No, tak super, tady máme teda konec, nejsem v tabulce, ale jo, jsem v tabulce, okej?
To mě celkem překvapilo. To si jáš srandu, ne. Jsem to a jako nebylo to ani špatně, ani dobrý. Řekla bych, že takový zlatý střed. Budete to mít v popisku videjka. A my se uvidíme u další videjka. Takže si mějte krásně a čus. Čus.